Čau párci, já vás zdravím a dneska tady máme takový jako, ne omyl, ale přešlap trošku. Jo, já už vím, že jsem říkal, že nechci žádný VVčko po tom minulém, co jsem přivez. Že už prostě jsem toho měl dost a už prostě žádný nechci. Nicméně teďko nějaký pátek zpátky Lukáš přišel s tím, že má jeden kousek. Že se vyskytl jeden kousek, že na něj narazil náhodou. Že to tam stálo takové jako opuštěný, tak byl to kousek, který mě jako prostě toho si nejde nevšimnout, jo. Je to takový jako výjimečný auto, plus i s tou historií, jako vlastně jako vzniklo, to si řekneme třeba potom, tak mi to přišlo jako zajímavý, jo. No, ale vím, že už jsem žádný VVčko fakt jako nechtěl, a akorát jsem si jako tím na jednu stranu přitížil, ale zase jsem si říkal, že byste prostě chtěli jako starý auto, nějaký starý projekt. Mě to taky bavilo, protože ta šestka, jak už jsem to říkal několikrát, není to umění to prostě jako postavit to auto, to je jenom kolik do toho nasypete. Tam se jako tolik nevyblbnete, ale tohle zase začíná to auto s tím, že to je jako když jsem stavil dvojku, prostě půjde se po těch nějakých raritnějších dílech, ty co prostě jsou jedineční, hůř se to schání a to mě na tom vždycky bavilo, mě prostě baví ty starý auta. Bavilo mě i ta šestka, jako neříkám nic, to je trošku o něčem jiným, tam zase je výkon, je to prostě všechno to, co by mělo mít srazový auto, podle mě. Ale tohleto je víc takový, já jsem vždycky říkal, že kdo postavil starý auto, tak ten to má opravdu rád a myslí to vážně, protože řešíte vlastně korozi, což tady u toho teda bude jako dost. A řešíte to, že musíte i trošku kvůli tomu cestovat, což taky mi nevadí, abyste vůbec získali nějaký ty díly na to. A v tomhle případě je to dost jedinečný, u pár dílů třeba k tomu se taky dostanu. Už jsem něco teda objel a není to úplně jednoduchý na to něco sehnat. A je to dost specifický, to auto, ale myslím si, že jako to bude fajn, no. Že vás to bude bavit, mě to taky bude bavit, takže teďko máme jako 1. srpna vlastně dneska. 2. srpna. Já bych tady to chtěl postavit vlastně přes zimu zase, jo. Takže uvidíme, co z toho vzniklo. Já si myslím, že vás to bude bavit. Už vás asi nebudu napínat. A pustím vám jednu takovou znělku, která vám napoví. Kostičky. No, takže jste viděli kousek uchyláka z kostiček, to všichni známe asi z dětství, kdo je v mých letech, že jo. Opravdu já si myslím, že vás tohle to bude bavit, že to budete nadšený stejně jako já. A máte rádi prostě starý auta, já taky. A tohle to bude super, si myslím. Takže jedná se o Volkswagen Polo ve verzi Harlequin. A je to kombinace, tak k tomu se dostaneme, jako jo, byly víc těch kombinací barevných. Je na tom teda hodně práce, já se to teďko vyvezu ven, omyju to vám ukazovat nebudu, ale chtěl jsem prostě vám ukázat ten stav toho auta, jak to vypadá takhle, když jsme to dovezli, takže ten lak tady, jo, ta kapota prostě je na výměnu, to je tady sežraný, prostě ty pola hodně jako hnijou, tyhle, jednou rukou nevím, jestli to udělám, takže tady už vidíte, jak se to z toho sype, jo. Takže tohleto všechno se bude muset vyměnit. Celá kapota. Takhle vypadá motor. Tam teda takhle velká bejt nemá, jo. Stálo to hodně dlouho, ale jede to. Sviští to. Je potřeba udělat tam svody. Takovýhle věci. Nějakou práci na tom motoru. Ale startuje to, jede to. Tohle to všechno vyměnit, jak je to zarezlý. Mě tady to úplně vadí. Takže opískovat. A další věci. Takže takhle si to obejdem, tady už jsou měněné dveře, ty jsou z Open Air, jsem koukal, jo, že to mělo rámhle vlastně střechu. Takže ty jsou potřeba sehnat, nejlíp červený, to tady tyhle si z toho vyhodím, nebo se to bude muset lakovat. Budeme zase sprejovat, jo, to si myslím, že vás taky bude bavit, já si tady udělám nějaký boxík, abych tam dostal jako aspoň ty dveře a tak, abych mohl jako s tím operovat dál, protože ledas, co tady prostě potřebuje jako lásku, je to úplně hrubý, jo. Tyba, to je úplně šílené. Prostě dlouho to stálo, tady Prahy. Jo, ty vole, to je,
Tady to je prostě kaput, úplně jako. To je hustý. Ty vole, tak to jo, jako je... Aha. No, hele, tak tady bude víc vaření. Takže takhle. Všechny ty dveře jsou chycený tady z těch, to taky budu muset poloupat, tady to je taky asi prčicích celý. Jo, takže do toho budu muset loupnout. Jo, tady to všechno to chce, prostě, to je šílený. No. Vrata, ty už jsem si taky teda sehrál nový, scháněl jsem i ty samolepky, takže to všechno, jakž takž na to jde koupit. Co mě překvapilo, takže tam je takovýhle dešník a propiska. Takováhle propiska tam byla. Takže takhle. Tady šlo nějaký díly, jo. Takhle tyhle, to by ocenil ten z těch kostiček určitě. Takže to tam bylo k tomu. Tady máme i nějakou literaturu od toho. Všechno k tomu je, což pro mě má teda cenu. Je tady i etiketa. Jo, všechno k tomu je, tady je i Zuberhof, jakoby těch doplňků. Všechno to tady k tomu je. Servistka k tomu je. O, tohle co je. To je fashion. Jo. Takže to k tomu všechno je, za což jsem rád. Všechny tadyhle ty blbosti. No, to je velká paráda, to mě baví. Takže to jsem velice rád, že to k tomu je. A teď tady necháme, já to tady nechám takhle. Nějaký ty světla, že jo, tohle to, tamhle to. Tady to bude asi to samý. Nevím, jo, tady byly ty dveře. Že do toho musím rejpnout. Tady jsou puchejřky tadyhle na tom. Že zaostří to. Takhle jsou tady puchejřky. Takže do toho budu muset rejpnout, sundat ten nárazník. Buď se to bude muset vyvařit, nebo ne. A všechny ty dveře mají puchejřky zase tady, jo. Takhle okolo těch dveří, tam mají i tadyhle. Ale tady si myslím, že to půjde jako hledat, co si jako zachránit. Je dobrý, že to je pastelka. Já jsem taky játro, já se tady nerozsvítím na to, jo, když vám to ukazuju. Takže má to takovýhle jako... Má to prostě takovýhle nedostatky. Má to modrý volant, originál, to měly všechny ty harlekíny. Já bych sem chtěl teda jiný. Má to 240, no je to. Jo, v elektrice, je to teda... Neřekl jsem vám motorizaci, je to 1.4. Nevím kolik kilovat, bych se tam musel kouknout. Ale má to teda okna v elektrice, má to klimatizaci. Jo, což je dobrý. Tamhle se bude muset vyměnit sklo. Jo, takovýhle ty blbosti, tady už jak měnili ty dveře, tak samozřejmě ten tapec prostě je napřed, takže to se bude muset vyměnit. No plus ještě teda tady se bude muset vyměnit sedačka řidiče, což bude takový náročnější. Jo, ale všechno jde, všechno jde. Takže já budu schánět sedačku, protože tady to je vlastně jako z trojky Golfa, Joker. Ale rozdíl je v tom, že tohle to jsou anatomické sedačky. Že mají to boční jakoby vedení. Sedí se v tom docela dobře. A co mě nejvíc štve, tak to je jediný, co tady snad není jako originál, a to je řadička. To bude asi úplně nejtěžší sehnat, podle mě. Takže s tím začne jako hon na takovýhle díly. Samozřejmě bych tam chtěl mít nějaký ty raritnější věci, jako ty světla Hofeli design, jo, takovýhle ty věcičky krásný. Samozřejmě blinkry barevný, jo, takovýhle věci, doladit si to. Už jsem koukal i po nějakých rádiích, takže opravdu si to vyladit celý, úplně to udělat jako fakt barevný. Koukal jsem už i na nějaký kola, nějakou chylárnu. Takže to už jsme řešili teda s Honzou z Neverstocku, protože ty zase umějí Japan Racing. Takže bych tam dával nějaký Japany na to, protože nemá smysl, mně se na tom líbí teda BBSka, jo. Ale prostě nedám 60 nebo 50 tisíc za kola tady na to. Chtěl bych to i tak nějak držet jako low budget projekt, takže bych vám chtěl tak nějak vždycky říct, co kolik stálo. Můžeme začít asi tím, já to tady vždycky budu vypisovat asi, když něco to, a budeme mít takovou soupisku, takže schválně budeme vidět, na kolik nás to vyjde. A pořízení toho auta teda bylo 15 tisíc. Takhle jak je, nepřihlášený, všechno, jo, prostě takhle jak to je, jak to tady stojí, tak to bylo za 15 tisíc.
Někdo si bude klepat na hlavu, někdo zase ne. Já si myslím, že je to teda pro mě to tu hodnotu má, pro nikoho třeba ne. Ale není to úplně nejhorší, až teda na ty Prahy, ty jsou teda schnilý jako fest. Jo, to tady tyhle budu muset zametat sakra teď. No, ale je dobrý pro mě, že je to ta pastelka, že si to asi nejspíš láknu sám. Jo, kdyby to byla metalíza nebo cokoliv jiného, je to špatný, to prostě uvidíme, jak to dopadne, třeba se to nechá volakovat, jo, nebo se poštěstí a seženu to jako v barvě, jo. Ale tohle je teda náš nový projekt. Já si myslím, že to bude dobrý, že vás to bude bavit. Napište klidně dolů do komentářů, co byste s tím udělali, co byste tam dali. A já se na to budu těšit. A já teďko jdu teda to umejt ven, jo, obabkovat to pořádně, vydrhnout, aby se vědělo, co a jak se s tím teda bude dělat, no. Vím, že jsem nechtěl další fouvečku, ale tomuhle nešlo dolat. Takže pokračuji, až to umeju. No takže máme tady o 2 týdny později, já jsem to tady uložil do auto a teď bych teda chtěl vyházet tak nějak aspoň část interiéru, abych věděl, co nás taky čeká vevnitř. Tady asi nejspíš bude teda prasklá pružinka, jo, tak uvidíme, tady se to trošku, to takhle přisvětlím. Takže tak, sehnal jsem už pár věcí, jo. Já jsem říkal, že vám to sem budu psát, tady to, jo, tohle je z motoru, to ne. Ale sehnal jsem tady, tyhle to vypadá, že to je i v barvě normálně. No uvidím, a stejně to chce nalakovat. Sehnal jsem vlastně z 6N2, tadyhle ty lišty, co patří sem, vypadají moc líp. A hlavně já budu měnit teda to sklo, protože tady je prasklý. Tady na té straně. Jo, takhle. Takže to já vyměním a vlastně tam dám rovnou z té 6N2, že to má tady tu hranku. Takhle jo. Takže to rovnou vyměním, proto jsem tady byl pro ty lišty a hlavně jsou v barvě ty lišty. Takže uvidím, jestli udělám barevný. Jsem by vlastně šla, když na to tak koukám, tak by jsem šla tahle zelená. Takže bych musel dát do té zelené. Tak uvidím, jestli se s tím pohraju nebo jak. To ještě uvidíme, nebo jestli je nechám modrý, fakt nevím. Od té doby, co jsem to umyl, tak tady jsou samozřejmě takový hloty, tady už to, jo. Takže to chce odstrojit celý ten nárazník a to chce prostě dát pryč. Tady to chce vyměnit, to samé jsou dveře na výměnu, jo. Nebo na výměnu, jako ono to možná bude stačit zbrousit, jo. A to uvidíme. Chce to sundat, já jsem říkal, že to hecnu a udělám si tamhle takový provizorní stříkací box a zkusím to nalakovat, jelikož je to opravdu ta pastelka. Nemuselo by to dopadnout špatně, já to nebudu teda dělat sprayem. Chtěl bych se to naučit normálně kompresorem pistolí. Naučil se míchat ten poměr těch barev, tu židel a takhle z toho. Nikdy jsem to nedělal, takže to si myslím, že bude taková výzva. Takhle to je teda vzadu. Tohle to je taky jako, to už je jako napováženo. To už tam mám jiný vrata. Jinak ty vrata, to mají taky 2 druhy. Jo. Oni jsou takhle rovný. Mají takovýhle ten prolis, takhle jakoby dolů. Jo, a pak jsou s takovou střížkou, jakoby takhle. Takže jsem se hrál s tou střížkou, to se mi líbilo víc, taková otrhová hranka to je. No, v okno vyříznu, tohle se to taky chce udělat. Nejhorší teda, je tady ta druhá strana. Jo, tady je to úplně brutální, tady je prostě fakt díra, jako. Tady už to asi někdo dělal kdysi, to vypadá, že to je zatřený tou základovkou. No a nejhorší je to, ten práh je prostě tady, ten je po celý té šířce. Já si vezmu takhle lampu, tak to vidíte pořádně. Takže ten je po celý té šířce, já nevím, jestli to zaostří. Jo, ten je prostě celý sežraný. Tady je to taky úplně na sračku celý. Jo, takže to se bude muset udělat. Komplet, předek to samý. Tady. O to, jak se to zvedalo a tak, to je to vyžraný. Takže tý práce, jako co se týče tý karosařiny a to, tak je na tom docela dost. Nepočítal jsem s tím, že to bude až takhle. No ale to by nebyla výzva, že jo. Další věc je ta, co jsem vůbec nepochopil. A jestli jsem to říkal, ale
Oni vyměnili prostě dveře, jo, ale nechali tam i ten tapec černý. Takže tady je šedý, takže musím sehnat šedý tapec ještě. Ale tady ty dveře jsou dobrý, takže to by šlo jako volakovat, celý to sundat. No a dál jsem nepochopil, oni tady normálně. Fakt jsem to nepochopil, proč to udělali, jo. Já to tady musím to... Hele, oni to normálně vyšmykli, ten koberec, takže já musím sehnat celou část toho koberce. Nebo vlastně celý koberec musím sehnat novej. Jo. To opravdu jsem to nepochopil, tady to jde vidět, tak je to na stračku celý. Takže tohle jste bych chtěl všechno vyndat, ty sedačky a to. A aby jsme věděli, na čem jsme. No a pokračujeme dál? Jo, nějakou tu plechařinku už jsem si sehnal. Takže já už si teďko nepamatuju z hlavy, kolik co všechno stálo. Ale naházím vám to, protože jsem říkal, že vám teda budu tady psát, kolik co stálo, uděláme si takový soupis, takže tohle to už mám tady nakoupený. Nějaký věci mám ještě na cestě. Samozřejmě bude potřeba vyřešit podvozek, takovýhle věci, ale nejdřív bych chtěl teda mít v cajku tu karosařinu, jako takovou. Vyřízneme to v okno, připravíme to, i když to vlastně až to půjde na to vyvaření, takže až potom se vyřízneme okno. No, ale scháním pomalu takovýhle blbosti, co tam chybí, co je potřeba, ještě bych chtěl teda mlhovky sehnat. Jo, a ještě další věc, sehnal jsem druhý interiér. Jo, já vám to ukážu. Jo, takže tady mám druhý introš z Harlekýho, proto jsem byl někde u Prahy a ten jsem dával 15 stovek. Jezdil v tom jako Yeti, ty vole, to nechápu. Jo, ale použiju z toho prostě, vzhledem k tomu, že to jsou anatomy, tak použiju vlastně tohle z toho, tady ta bude neprostředila a jenom ji vyčistím. Přehodím ji vlastně tam na to, ještě bych tam chtěl udělat výhřevy, ty taky nemám. No a potom mi tady zbyde nějaká látka, nevím, jestli to prodám, třeba jako uvidím, nebo z toho udělám třeba židličku nějakou nebo něco k tomu autu, aby to bylo. Takže tohle je další věc, teda, kterou jsem na polo sehnal. Jo, takže tohle je takový spíš seznamovací video tadyhle s tím. Já vím, že jsem říkal, že dalšího Volkswagena už nechci, ale tomuhle nešlo prostě fakt odolat. Je to takový jiný. Hodně lidí si myslím, že by nečekalo, že bych tadyhle to začal dělat. Co jsem si všimnul, tom, jako nejsem za to úplně nejradši, budu to muset trošičku pozměnit, protože Jamie zrovna má úplně stejnou tu barevnou kombinaci. Takže k tomu se dostanu i v dalších videích, jak se to vlastně objednávalo to auto. K tomu mám i ten prospekt, nějaký věci a to. Přijde mi to zajímavý, jako ten příběh toho auta, jak to vzniklo, proč to vzniklo, v kolika kusech to bylo vyrobený. Zjišťoval jsem si o tom x věcí, protože hodně lidí vám řekne, buď že je to Benetton, a nebo že to je bořený ze všech stran, protože je to seskládaný takhle. Ale má to svůj důvod, přijde mi to jako fajn, byl to dobrý krok určitě od Volkswagenu, možná by mohli něco udělat takovýho, i když v dnešní době asi těžko, tohle to prostě 90. let a v tom byli skvělí. Dělali to trošičku jinak, mělo to nějaký nápad, jo. A prostě mě to auto baví, vyčnívá to z davu, kamkoliv to postavíte, na silnici si to 100% všimnete. Takže jako nevím o čem, no. Akorát je na tom teda hromada práce, si myslím, jo, podle toho, co už jsem tady zjistil. No a nebude to úplně jednoduchý, no. Nebude to úplně jednoduchý, hlavně s tím lakováním, protože to budu řešit, že jo, jako tady samo domo. Když tak to ospreju, já si myslím, že by to mohlo dopadnout dobře. Ale jsou to zase velký plochy, jo. Proto jsem si i říkal, že chci skánět díly v barvě. Plno toho je teda v Německu, já už se schylu i k tomu, že možná v září bych možná i natočil, že bych vyrazil prostě na cestu jako po Německu a scháněl bych díly. Kdo sleduje Christian Smith, tak s ním jsem taky v kontaktu, ten dělá taky VWčka, má VR6 z Ameriky importovanou do Německa. Ale je to prostě hrozná dálka tady odsaď od nás, je to až někde u francouzských hranic nás. Jo, nebo u Belgie, já fakt nevím, prostě někde, je to úplně hrozně daleko od nás, jo, úplně u hranic, jako snad z Belgii možná, já nevím, ty vole, vůbec nevím. Jo, ale je to úplně takhle přes Plzeň dolů šejdrem. Takže fakt dálka, no, uvidíme, jestli by se něco to vzal, bych téčko asi,
protože tam je nejvíc místa, abych to tam vůbec naložil a mohlo by to být zajímavý. No, takže tohle je opravdu seznámení s pólem plus nějaký věci, které jsem tady sehnal. A my si teďko, co to bylo? My si teďko vyndáme teda ten vnitřek a pak to ukončíme. Tak sedačky máme venku, to je rychlovka prostě tady u těch starých aut, to je jenom na jednom šroubečku, tamhle lištička a je to venku. Tady prostě už to vypadá, že už se tím někdo zabýval, že jo? Opravdu, tyjo, nechápu, proč takhle vyřízli ten koberec, jako úplně. By to tam stejně nikdo v životě nevrátil, jako, tak jak to tam bylo, bylo by to vidět, že jo? Takže to nechápu, tady už to bylo dělaný. Tady už to někde vyvařoval, silikon se z toho loupe krásně, nebo co to je, jako, to prostě ani není ten tmel, tohle je fakt jako silikon nějaký. Takže tady už to bylo dělaný, tady byla díra, tady vidět, že to tady je nafiklý. Takže se to jenom překontroluje, jestli to je dobrý nebo není. Jinak díry tady vyloženě nejsou, tady už to taky bylo dělaný, koukám. To vypadá, nebo jestli to je z výroby, tyhle pochybu, nevypadá to, že to je řízlý prostě tady, no. Tady taky, že to bylo vyřízlý a bylo to dělaný. No, takže takhle, pěkný bordel. Našel jsem tady CDčko, člověče. Sido, jestli to znáte někdo. Jsou repíky, starý materie německé, ale... No, takže to je takhle, pěkně zeskrábaný. Nevím, jestli mi to tamhle pojede, no. To vyzkouším schválně. A ještě nějaký německý bombónek. Aha, tak už to není bombónek. Tak to už je jenom obal. No, takže nic zas, ani se nenajím. No, takže... Polo vypadá teď takhle, zase se to jenom rozdělalo. Příště budeme pokračovat. Takže tohle se bylo všechno pro tohle video. Taková seznamovačka opravdu s tady tím harlekínem konkrétním. Mějte se hezky a těším se na vás u dalšího videa. Dejte mi dolů do komentářů vědět, jestli se vám to líbí, tohleto. Jestli byste taky něco takového chtěli třeba. Protože si myslím, že je to dost specifický auto. Tohleto, že ne každému se to úplně bude asi líbit, je to takový zvláštní. Proto mě to zaujalo, já mám rád takovýhle věci, budu se na vás těšit příště u dalšího videa. Opravdu tý práce tady je až přes tu zimu. Trošku se toho obávám, ale no, bude to dobrý snad, bude to pohoda. Ještě abych nezapomněl, sice je to takhle na konci videa, ale pojedu na Hosín, pojedu téčkem, takže to taky ještě musím teďko v týdnu dát dohromady, možná z toho něco natočím. Že dlouho téčko nebylo tady ve videu, tak to možná protáhnu, něco na tom udělám malýho. A vidíme se na Hosíně, už možná budou plakáty takovýhle, já vám to ukážu. Ne zrovna teda konkrétně tenhle ten, jo. Ale budou takhle plakáty dostupný. Samozřejmě vemem slonítka, jo, tadyhle jsou teda jenom nápisy na slonítka, samolepky. Takovýhle věci, budeme tam s klukama. Můžeme pokecat, jo, no, bude to hezký, jedu teda téčkem, takže kdo by chtěl vidět téčko, může se kouknout na téčko, na pole, opravdu šestkou nepojedu, to sorry, ale takhle no, takže těším se na vás, doufám, že se nám uvidíme, má to být rozdělený na nějaký sektory, ale myslím si, že nebude asi problém se pozdravit, jako a to, no, hlavně opatrně, bezpečnost především, že jo, no a opravdu, teď už to utínám. Mějte se hezky. Ahoj. We full